školy mají všichni kolem 30 let, jo? Mladí kluci, ale co to znači? Ej, nemám to ty go! Buď jsou nevychovaní hovada, nebo se snaží o být důležitý. Ne, ne, nemám to ty go. Počkej, nebo mě zhodí hlava, ale... Petro, to by se tak líbí. Ne. Ale oni to dělají. Ty co víme? Jste čuráci. Čuráci, ale oni jsou jako... Přestaně ho, toto blbá. No dobře, ale oni... Toto je pičovina, ale oni jsou jako někdo. Radio, oni jsou někdo. Ten si zasere, ten si prkele a oni... Ha, ha, ha. Tak nám si to vypadlo. Tak co jsou to, ty mladí? A víš, že jsi hovado.